Ta série těch porážek bylo to nepříjemný a jsme všichni strašně šťastní, že asi to bylo i vidět, že jsme konečně vyhráli. Tak tam přišla střela od Klímy, golman to měl nějak, seděl na tom pod betonem, ale neměl to tam úplně a jsme si řekli, že budeme chodit do brány a prostě takovýhle ošklivý góly nás můžou zvednout a jsem rád, že to tam padlo. Dobereme to Hradec, já nevím, jsou druhý. Navíc jsme podali super výkon, sahli jsme po třech bodech, ale teďka musíme být rádi za každý bod. Prostě škoda, vedli jsme celý zápas, ale dva body určitě bereme. To bylo náma, že jsme hráli dobře, že těžko říct, jako samozřejmě je to kvalitní soupeř, ale dneska jsme byli určitě lepší. Pocit je to parádní, protože jsme čekali na to domácí vítězství opravdu dlouho a myslím si, že dneska jsme si ho zasloužili. Parádně nám zachytal golman, který nás podržel a jak říkám, parádní vstup do utkání jsme měli celkem, pak jsme akorát ve třetí třetině dostali takového prostě blbýho góla, kde jsme tam nepohlídali hráče, jak si tam najížděli ve středním pásmu, ale pak naopak si myslím, že v tom prodloužení jsme zahráli parádně hnedka to první střídání a hned první střídání tam dělo góla a rozhodlo v náš prospěch. No, zdálo se mi, že minulý zápas jsme byli takový ustrašení, takový prostě ne až tak bojovní, jak bychom měli být asi, že jsme to možná nějak měli v hlavách, ale to je jedno, ale řekli jsme si prostě, že musíme teďka akorát jezdit nahoru dolů, srážit se, spat se do brány, kolem naší brány mít prostě čisto a to si myslím, že se nám dneska celkem jakž takž povedlo.